Dobrý den, já vás vítám u návodu na to, jak si udělat rozvrh do prváků. Tudíž vím, že jsem vám slíbila, že můžeme udělat stream, každopádně pro vás, který si to chtějí udělat úplně hned, a tak abyste měli tu možnost. Buď v tabletu nebo počítači si najdete normálně rozvrh 3. lékařský, můžete psát i jako já s překlepama a najde vám to Google, tak? Hned tady první odkázek a dostanete se do téhleté aplikace. V mobilu potom nemáte tu horní lištu, tady tu, takže tam už se dá ten rozvrh jenom prohlížet, každopádně počítač a iPad tam tu lištu mají, takže šup na iPad nebo počítač. Vy byste tu stránku měli mít stejnou jako já, akorát tady vlevo nemáte ty předměty, protože to jsou moje předměty a můj rozvrh, který já teď mám skrytej, což vám hned jako první věc ukážu, že když si máčknete tady na to očíčko, tak se vám tam zobrazí ta daná věc. Třeba teďka já tady mám jenom přednášky, jo? Ale k tomu později. Tak, teďka vám ukážu, jak si to dělám já. Mně to takhle přijde nejpřehlednější, protože jedna možnost je, že vy si ten rozvrh můžete vyfiltrovat podle předmětu. Můžete si tam třeba udělat úplně celou buňku zelenou a úplně celou biofyziku modrou a tak. Ale mně a několika lidem kolem mě se osvědčilo to dělat tak, že si ty barvičky uděláte podle toho, jaký typ té hodiny to je. Protože prostě je vám jedno, jestli jdete na přednášku z buňky nebo z fyziky, ale potřebujete vědět, že je to přednáška. A to samé třeba s praktikama, že jako já tady mám praktika červeně a vím, že když je to zelený, tak je to přednáška a je to jak buď přednáška z anatomie, tak přednáška z etiky, ale vím, že je to přednáška, že trvá 1,5 hodiny a že je nepovinná a zase naopak, když vidím červenou barvu, tak vím, že jsou to okamžitě praktika a že na ně vždycky musím jít. Tak, teďka jak to udělat? Pokud se vám líbí tady ten můj systém, který mě naučila moje koučka a fakt mi vyhovoval, tak začnete tím, že budete filtrovat studijní obor. Studijní obor je všeop 1. Bacha, ať tam nedáte jenom všeop, protože ten všeop je starý kurikulum. Vy máte tady to nový kurikulum. Tak, teďka. Tady si vyberete, co budete filtrovat. Kdybyste teďka dali očíčko, tak se vám zobrazí úplně totálně všechno, co vy v tom prváku máte. Což ostatně můžeme jakože zkusit, že když tady dám studijní ročník 1 a studijní kruh 1 a zobrazím to, tak vám tady vyjede všechno jednou barvou. Je to strašně nepřehledný a jsou tam úplně všechny volitelné předměty, jak můžete vidět, jo. Prostě takhle to nechcete. Když si takhle uděláte rozvrh, který nechcete, objeví se vám tady, dáte ho do košíčku a je pryč. Tak. Vy, co nejste boomři, tak se fakt omlouvám, protože jako je to asi návod jak pro boomra, ale nevadí, aspoň to všichni pochopíte. Tak, teďka tady já si vyberu přednášky, mám tady vybraný můj studijní obor, mám vybraný váš první ročník, mám vybraný první kruh. Hele, studijní podskupina, ta se týká jenom nějakých praktik a je to z toho důvodu, že na praktika většinou budete rozdělený na první půlku a druhou půlku abecedy a liší se to akorát tím, že jeden kruh má to praktikum 1 týden a druhý kruh ho má třeba 2 týdny potom. Ale můžete se když tak kouknout, v jaký části abecedy jste a ten podle prostě příjmení, jo, jako na Gimplu, to je jedno, ale teď to tam nefiltrujte, protože přednášky má celý ročník, takže je to úplně jedno. Dáte si očíčko a už tady máme všechny vaše přednášky. Pokud se vám nelíbí fialková, tak tady můžete si v tuštičce tady upravit třeba název, já bych si tam dala jenom přednáška, protože jakoby nepotřebuješ tam ty kecíky okolo. No a tady si můžeš upravit barvičku. Můžeš si dokonce upravit i barvičku textu, kdyby se s tím někdo chtěl hodně srát. Tak, teďka už tady mám ty praktika. Je to docela praktický, protože kdykoliv cokoliv rozklikneš, tady to je kurz 1, to vidíte, jak je nadepsaný, to znamená, že je to ta genetika. A vždycky, když tam není kurz 1, tak je to většinou biofyzika. A pátky někdy bývají třeba úvody do klinické medicíny, kde vám budou povídat o tom, jak bude vypadat vaše praxe a tak dále a tak dále. Všechno se tam dozvíte, bude to krásný. Potom bych doporučila si tam určitě vyťuknout praktika. Úplně stejně, jako jsem to dělala s přednáškama.
A potom si tam určitě vyťukněte testy, semináře a nic jiného se vás potom jako teoreticky netýká. Ještě vám takhle ukážu celý ten rozvrh. Teďka jsem tady v mezičase tam rychle nabouchala všechny ty věci. Jak přednášky oranžově, tak tady jsou žlutý semináře a fialový praktika. S tím, že ještě tady je klenc, jak máte to vše op 1 až 10, tak tady vždycky poznáte podle toho, co filtrovat. Jo? Vidíte, že je to pro jakoby první ročník a 1 až 10 znamená pro kruh 1 až 10, tudíž vám stačí zadat pouze ročník, ale třeba u těch fialových praktik tam vidíte, že musíte zadat první ročník, první kruh a ještě tam vyfiltrovat tu studijní podskupinu, což je vždycky 1 nebo 2 čárky podle toho, v jaké části abecedy se nachází to vaše příjmení. Věřím tomu, že to zvládnete. Všechno tam takhle naťukat a potom vám ještě ukážu, že když třeba takhle kliknete na nějakou přednášku nebo seminář, tak je tu odkaz na výuku, což je praktický, protože vám sem rovnou skočí informace k té přednášce. Tady ve studijních materiálech ve většině případů bývá prezentace, co se používá na té dané hodině a potom je ještě ke každé přednášce v buňce kvíz, který funguje tak, že tady vidíš, že máš 30 tvrzení a většinou to bývá to, co se na té přednášce probere, klikáš ano, ne, jede ti jedna otázka za druhou a ty si aspoň hezky procvičíš, jestli to daný téma ti sedne nebo ne, nebo spíše si už se to naučil. Tak a to je k rozvrhu asi všechno. Tak a pak pro vás mám ještě jednu takovou věc. Tady na té modré liště, když si tam zaťuknete měsíc, tak můžete pomocí tady těch šipek skákat v jednotlivých měsících. A teďka vy, když se dostanete do toho roku 2 roky před váma, což je akademický rok 21 až 22, tak to byl covid. A ve chvíli, kdy si tam rozkliknete nějakou přednášku, tak z 99% tady je záznam termínu, který vás rovnou odkáže na video a je to záznam z té přednášky. Takže abyste věděli, kde to najít.